Ahoj, já jsem Oli a v minulých videích jsem se věnovala složitějším reduxním rovnicím a jejich vyčíslování. No a ještě mi schází vysvětlit a ukázat, jak se vyčíslují ty rovnice, které jsou v takzvaném Jontovém zápisu. No a ony patří tedy mezi reduxní rovnice také, a to znamená, mění se tam oxidační čísla u jednotlivých prvků, jenom prostě vidíme celkově i náboje některých příslušných jontů. Takže jako příklad tady mám rovnici, kde se mi jodid s železitým kationem mění na jod a železnatý kation. No a na první pohled, kdybyste se jakoby tak nějak jenom zapřemýšleli, tak si říkáte, to je strašně jednoduchá reakce. Tak tady mám na levé straně jeden jod, tady mám dva, takže prostě dám dvojku sem. No, dvojku bych dala sem a tady bych měla jedno železo a jedno železo a bylo by to vyčísleno. Jenomže pozor, to znamená, kdybyste tohle udělali, tak to nebude dobře. A to z následujícího důvodu. Vy vlastně potřebujete to, aby se kromě toho, že na levé a na pravé straně musíte mít zase stejný počet atomů daného prvku, tak za druhé, na levé i na pravé straně musí být zachován náboj. To znamená, existuje tu zákon zachování energie, samozřejmě zákon zachování hmotnosti a zákon zachování náboje. Takže to, co musíme první udělat, je stejně si napsat reduxní kříž. Takže já si to tady napíšu. I minus se nám mění na I2 a Fe3 plus se mění na Fe2+. A co je podstatné je, že v jontovém zápisu rovnice to poznáte tak, že máte viditelné přímo při zapsání, tak vidíte ty náboje, které vám tam dají do zadání, nebo prostě je to napsáno takto v učebnici. To znamená, že celkový náboj tohoto jontu je plus 3, a tady to je plus 2 a tady je naopak, když je jenom mínusko, tak to znamená minus 1. Jo, takže já si sem pro jistotu tu jedničku dopíšu, aby bylo jasné, že to je minus jednička. No jaký je náboj elektroneutrální částice? Elektroneutrální znamená nula. Takže celkový náboj tohoto jodu, protože víme a učili jsme se o oxidačních čísel, že samostatně stojící prvek, i když ho je tam více, tak má každý z nich nulku. Tak, I minus 1 se mění na nulu. No a teďka, když jsem si sem napsala tu dvojku, tak já si zase dopíšu dvojku i sem. Je to takový ten praktický způsob, často se to využívá, ty dvouatomové molekuly. No a když změním z minus jedničky na nulu, to znamená, zvýšila jsem oxidační číslo o jedničku, tak vlastně jsem odebrala jeden elektron, ale když mám dva atomy, tak jsem vlastně změnila o dva elektrony. Takže odebrala jsem dva elektrony. No a naopak, když jdu z 3 plus u jednoho železa na 2 plus, tak jsem jeden elektron přidala, o jedno oxidační číslo jsem vlastně snížila hodnotu a tím pádem jsem přidala jeden elektron. Využiju křížového pravidla, jo, jak to známe z těch minulých videí, takže na něj když tak koukněte, tady dávám odkaz. A teďka, když tady máme teda jedničku, tak jedničku napíšu sem, dvojku napíšu sem. No a tentokrát máme tedy dvojky u železa. Napíšu si je teda i do rovnice. No a další věc, kterou musím tedy udělat, že když mám dvojku u železa, tak mám sice jedničku u jodu, ale to platí pro tenhle ten jod. To znamená, že když jsem si sem dopsala dvojku, tak dvojku potřebuji i sem. Tady tedy jednička, já si ji tam napíšu, ať vidíme, že jsme to už jakoby vyčíslili. A když tam nic není, to jednička, ale to jde prostě vidět. Tak a teďka si to zkontrolujeme na zákon zachování hmotnosti. Takže máme dva jody tady, dva jody tady, dvě železa a dvě železa. Teď to zase sedí, stejně jako předtím, ale zkontrolujeme zákon zachování náboje. Tak a to napíšu tady. To znamená, tady se to počítá tak, že vlastně si představte, že celá ta věc, která je tady napsána, tak je jakoby závorce a má vlastně 2x minus 1 je ten celkový náboj. Napíšu to matematicky, 2x minus 1 je ten jod a tady máme 2x plus 3, na 2x plus 3. No a teďka to samozřejmě sčítáme. Takže 2x minus 1 je minus 2 plus 2x 3 je 6, takže minus 2 plus 6 je plus 4. Náboj na levé straně je plus 4 a musí nám to být tak, že na pravé straně budeme mít plus 4 taky. No a tady máme 1x 0, to je samozřejmě 0, plus 2x plus 2 a to je 0 plus 4 je plus 4.
A tím jsme vlastně si dokázali, že tato rovnice je správně vyčíslená. Čili u jontových rovnic navíc k tomu reduxnímu kříži musíte ještě řešit zákon zachování náboje, čili na levé i na pravé straně musíte mít stejnou hodnotu náboje. Jo, nemusí být nula, ale prostě jakákoliv jiná. Pojďme zkusit další rovnici. Další rovnicí, kterou jsem si napsala, už jsem to trošku udělala složitější. To znamená, máme tu ne jednoatomové jonty, jako jsme měli jodid, ale budeme tam mít navíc víceatomové jonty, jako je třeba tento tzv. Jodičnan. No a teďka určování oxidačních čísel u nich je následující. Takže my si první musíme zjistit, kde vlastně dochází ke změně oxidačního čísla, to znamená k té oxidaci a redukci. Tak. A tady tedy zase, představte si to tak, že celý náboj tohoto jontu, obou těch atomů jodu i kyslíku, je celkově minus 1. Tady bude vlastně celkový náboj 2 minus, tohle SO3, tady jod má zase celý minus 1 a celý SO4 má minus 2. Tak. No a co víme, je, že kyslík má náboj minus 2, tím pádem 3x minus 2 je minus 6 a aby tohleto celé mělo minus 1, tak je to právě těch plus 5. Píšu to teda arabsky, aby to bylo lépe přečíst, ale důležité teda je, že tento náboj, jako lépe řečeno, oba dva ty jonty musí mít celkovou hodnotu toho oxidačního čísla rovnou tomu náboji. Takže 3x minus 2 je minus 6, plus 5 je minus 1. A to samé uděláme u toho dalšího. Kyslík má zase minus 2, 3x minus 2 je minus 6, aby to bylo minus 2, tak tohle to musí mít plus 4. Jod má tedy celý minus 1, to je jenom jod, takže u toho nic řešit nemusím. A tady máme minus 2, 2x4 je minus 2x4 je minus 8 a minus 2 musí být plus 6. Tak, to znamená, oxidační čísla, kde se nám mění, jsou u jodu a u síry. Takže máme dva prvky. Napíšu si redoxní kříž. I plus 5 se mi mění na I minus 1. Síra plus 4 se mi mění na síra plus 6. Tak, tady jsem musela přidat 6 elektronů, to je redukční směr, jo, protože snižuji oxidační číslo, takže přidávám elektrony, celkově 6. Z plus 5 na minus 1 a z plus 4 na plus 6 odebírám 2 elektrony. Do kříže napíšu počty těch elektronů, 2 sem, 6 tady dolů a tady vidím, že to můžu krásně zkrátit, jo, pokrátit. Takže ta čísla, která mi vychází teďka na těch řádcích, je 1 a 3. No a 1 já doplňuji k jodu a 3 já doplňuji k síře. Takže když začnu třeba tou sírou, to je celkem 1, tak si doplním tedy 3 sem před síru a to též udělám tady. U jodu teda napíšu si 1 a teď jenom budu muset kontrolovat, jestli mi to tedy vychází. Když si to spočítám na levé straně a kontroluji to tak, že budu kontrolovat počty kyslíků. 1x3 jsou 3 kyslíky, plus 3x3 je 9, to znamená 9 plus 3 jsou, je 12 kyslíků, 3x4 je 12 kyslíků. Takže na atomy mi to teďka vychází, ale ještě nemáme vyhráno, musíme zjistit, jestli nám sedí oxidační čísla ve smyslu celkového náboje na levé a na pravé straně. Ten důvod, proč se to tak počítá, je to, že my přinášíme elektrony. A samozřejmě vám se nikdy ty elektrony nemohou ztratit. To znamená, ta čísla, ta oxidační, nebo celkový náboj každé té strany musí být prostě stejný. Tak, no a teďka teda, když nám sedí atomy, tak se napočítáme ty jonty. Celkový náboj těch jontů. Takže 1x minus 1 je minus 1, plus 3x minus 2 je minus 6, takže plus minus 6, takže minus 6, to je minus 7. 1x minus 1 je minus 1, 3x minus 2 je minus 6 a to je tedy úplně stejná hodnota, minus 7. Takže tady jsme ukázali, že tato rovnice je tedy správně vyčíslena. Já ty jontové zápisy mám mnohem radši, protože máte vlastně dva způsoby, jak si zkontrolovat, že ta rovnice je správně vyčíslená s těmi koeficienty. Když máte jenom redoxní rovnici, tak prostě doufáte, že vám to vyjde a využíváte jenom toho redoxního kříže, zatímco tady máte prostě krásně ještě k tomuto ten zákon zachování náboje. Tak, pojďme se podívat na další rovnici. Další rovnici, kterou jsem si našla, tak je moc pěkná rovnice zase v jontovém zápisu. Kde, jak si všimnete, možná už to vidíte, dochází ke změně oxidačního čísla pouze u jednoho jediného prvku, ale v několika sloučeninách. Takže pojďme si zjistit, jak se tam ta oxidační čísla mění. Tak.
Náboj samotného atomu plus 2 znamená, že mangan má plus 2 v téhleté části. Tady má celý tento náboj, celý tento iont má náboj minus 1. Tím pádem vidíme, že má minus 2, 4x minus 2 je minus 8, a aby to bylo minus 1, tak je to plus 7. Takže je to takzvaný manganistanový anion. Voda jako taková má samozřejmě celkově náboj 0, protože je to elektroneutrální molekula, takže má minus 2 plus 1. No a tady napravo máme zase oxid manganičitý, který se triviálně řekne buryl, to se třeba hodí do přijímaček. No a tady máte minus 2 a tím pádem do křížového pravidla vychází plus 4, protože tato sloučina je opět celkově neutrální. No a na konci máme vodík, který má plus 1. Takže oxidace a redukce tady je u vlastně zároveň jednoho prvku, ale v různých sloučeninách. A když se nám dvě látky, to znamená v různých oxidačních číslech, to je mangan, z plus 2 a plus 7, mění na něco, co je mezi tím, tak tento pojem jsem už vysvětlovala v minulém videu. A to je takzvaná, když si to řeknu, synproporcionace. Jo, už to vím. To znamená, je to synproporcionační reakce a zároveň napsána v iontovém tvaru. Takže to je kombinace toho, co jsme dělali i v minulém videu. Tak, no a teďka pojďme si napsat ten redukční kříž. Mn2 plus se nám mění na Mn plus 4, Mn plus 7 se nám mění na Mn plus 4. Tak, z plus 2 na plus 4 odebírám 2 elektrony, z plus 7 na plus 4 přidávám 3 elektrony. Do kříže si napíšu, takže tady bude 2, tady bude 3. No a teďka, to je právě ta zajímavá část. Musíme se opravdu být jistí, kam dosadíme ta čísla. No a teďka, já nemůžu dosazovat samozřejmě tady před ten buryl, před ten oxid manganičitý, z toho důvodu, že my máme vlastně 3 a 2. A proč byste se teda rozhodli? Proto já to musím dosadit jen na tu levou stranu rovnice a potom napočítat celkový počet toho manganu napravo. Tak, to znamená, když mám u Mn2+, mám 3, tak pro Mn2+, napíšu tu 3. 2 mám před Mn plus 7, takže 2 napíšu sem. Tím pádem vidím, že mám celkově 5 manganů na levé straně a z toho důvodu napíšu 5 před oxid manganičitý. Tak, no a teďka co? Protože já mám sice na pravé straně určené kyslíky, vlastně to můžu využít. Ano, to můžu využít, protože to je způsob, jak teda můžeme napočítat kyslíky ještě tady. 5x2 je 10 kyslíků a když mám tady celkově 2x4, 8 kyslíků, tak znamená, že budu mít 2 vody. A když mám 2 vody, tak mám celkově 2x2, 4 vodíky, takže 4 si napíšu sem. Takže mám 4 protony. No a teďka to mám teda počty jednotlivých prvků, zákon zachování hmotnosti, ale musíme zkontrolovat ještě ten zákon zachování náboje. Tak na levé straně mám tedy 3x2 plus je plus 6, 2x minus 1 je minus 2. To je celkově plus 4, protože tady mám 2x 0 a to je celkově 0. Takže to mi nemění ten součet, nebo rozdíl. 5x 0 je 0, 4x plus 1 jsou 4, takže mi to krásně vyšlo. Tato synproporcionační reakce je tedy vyčíslena tím způsobem, že máme 3 manganaté ionty, 2 manganistanové anionty, 2 vody, 5 oxidů manganičitých a 4 protony. Tak. No a ještě jedno zajímavé video nakonec. Poslední iontovou rovnici, kterou vyčíslím, tak je tato, kde vlastně máme velmi zajímavé sloučeniny a ve smyslu nějakých, to jsou ve skutečnosti nějaké komplexní sloučeniny v přítomnosti takového neúplně častého kovu, se kterým se setkáte v chemii. Takže pojďme se zkusit určit oxidační čísla. Tak, celý tenhle ten ion víceatomový má náboj minus 3. To znamená, my víme, že kyanidový anionty, to je takzvaný kyan, tak má minus 1, takže 6x minus 1. A aby to bylo celkově minus 3, celý tento ion, tak vlastně máme 6 minus 1 plus 3. Takže železo má plus 3. Renium, když je samostatné, tak máme samozřejmě 0. A vodík je plus 1 a kyslík je minus 2. Tak tady máme naopak celkový náboj iontu máme minus 4, takže tady v tuhle chvíli máme zase minus 1 tady celého iontu a máme tedy náboj plus 2 na železo. A celý tenhle ten ion tak ten má minus 1 a z toho důvodu minus 2 a to musí být tedy plus 7.
No a voda má minus 2 plus 1. Tak. No a oxidační čísla, která se tady mění, jsou železo. U železa, to znamená jdeme z Fe3 plus na Fe2 plus. A dále se nám mění ten kov, to znamená Re je z nuly, nám jde na Re plus 7. Tak, tady máme tedy přidání jednoho elektronu, tady máme celkově odebrání 7 elektronů. Do kříže uděláme samozřejmě sedmičku a jedničku, takže jednička jde sem dolů a sedmička jde tady na řádek s železem. Takže doplníme do rovnice podle toho, jak nám vyšel redoxní kříž. A sedmičku si tedy napíšu k sloučinám, kde se měnila ta železa. Za sedmičku dám sem a sedmičku dám sem. No a jedničku. Vím, že se jednička nepíše, ale strašně praktické je si právě ji napsat, protože potom víte, že už tu sloučinu máte vyčíslenou a nebudete tam třeba dávat, když to budete dále měnit, tak nebudete tam dávat už žádné jiné číslo. Takže jedničku si napíšu sem a jedničku si napíšu sem. No a teďka, co je tady problematické, je, že já si musím určit ještě počet kyslíků a vodíků. A tady poprvé využijeme dříve to vypočítání toho náboje, než až nakonec, když máme všechno vyčísleno na počet atomů na levé, na pravé straně. Čili ten náboj nám tady může pomoct to vyčíslit vlastně počet těch kyslíků a vodíků. No a jak to udělám? Když se kouknu, tak nalevo to moc použít nemůžu, protože tady, když si vypočítám náboj, tak zatím vím náboj akorát pomocí toho prvního a druhého, ale tady nevím, kolik mám těch OH mínus, takže ten náboj mi tady jaksi bude haprovat právě počtem těch OH mínus iontů. Ale vpravo to můžu napočítat, protože voda je elektroneutrální a jakýkoliv číslo bude před ní, tak mi vlastně neovlivní celkový náboj té pravé strany. Takže vpravo mám tady a budu mít i náboj, a to je jedno, kolik těch vod tam bude. Budu mít náboj 7x minus 4, to je složitá matika, 7, 14, 20, 28, minus 28, a 1x minus 1 je minus 1. Takže celkově náboj budu mít minus 29. No a teď na úplně stejný náboj, já potřebuji na levé straně. A z toho důvodu, když se na to kouknu, tak mám 7x minus 3 je minus 21. 1x 0 je 0, takže vidím, že abych měla minus 29 i na levé straně, tak potřebuji ještě navíc 8 záporných iontů, 8 záporných bodů, nebo jak to říct. To znamená, potřebuji mít osmičku, tady předtím OH minus, protože to mi dá potom 8x minus 1 je minus 8 a to je celkově minus 29. A tím pádem mám tedy určený počet kyslíku a vodíku, takže jenom doplním správně číslo k vodě. Když mám 8 kyslíků, tak potřebuji osmičku sem, a to mi krásně, 8 kyslíků, tak potřebuji osmičku sem, a tady mi něco nevychází. Ne, špatně, protože kyslíky mám ještě tady, tak to jsem se spletla. To znamená osmičku, tam napsat samozřejmě nemůžu, protože mám ve skutečnosti potřebu vodíky 8, to je pravda, a 8 kyslíků, ale aby mi to vyšlo, tak mám 4x2 je 8 vodíků, to sedí, a navíc mi vychází teďka 1x4, 4 kyslíky a 4 kyslíky napravo. Tak, takže to bylo dobře a jenom jsem to špatně zapomněla jsem na ten kyslík. Takže správná čísla jsou tedy 7, 1, 8, 7, 1, 4. A takto jsem vyčíslila ještě vlastně pomocí, že jsem využila těch nábojů předtím, než jsem vlastně měla celkově vyčíslenou rovnici. I takto můžete dobře pracovat s těmi iontovými zápisy, a proto je mám mnohem raději než ty samotné redoxní rovnice ne v tom iontovém zápisu. A tady k tomu, pokud jste narazili na nějakou rovnici v iontovém zápisu, se kterou si nevíte rady, takže zase hoďte to do komentářů, případně tam sdílejte nějaké rovnice, které prostě neumíte vyčíslit, a já na to udělám zase další video. Takže nezapomeňte mě sledovat a navíc koukněte na můj Instagram a řešíme tam velmi zajímavé otázky v chemii, případně zajímavosti, takže dole najdete i odkaz na můj účet.